To by se taky hodilo. Jenomže to určitě nepůjde, protože se to nedotýká žádného bodu. No, tak já to zkusím. Budíš. Tak. A někde by to chtělo dobít tu stázi, ale to bude asi až za dveřma. No, to nebylo, doufám, to zvíře, který furt, teda ten organismus, který furt dorůstá. Tak. Máme ještě velkou lékárničku. A to je všechno. Radši tady budu mířit za každý roh, protože to vypadá, že ten Sairajt je na mě opravdu naštvaný. A fakt mě nemá rád. A to jsem mu snad ani nic neudělal. Now you need to find a DNA sample of the growth. According to lab records, there's an inert sample stored in the ICU. A Dr. Mercer was apparently doing intensive research on it. I've been trying to contact Hammond, but all I'm getting is static. Isaac, you've got to hurry. No jo, pospíchat, to je jasný. Ale já se taky musím trochu uzdravit. Tak. Málo kreditu, a jo, teď já už nic nechci. Tak. Já jsem jí teď moc neposlouchal, co to mám udělat. Jej, doma ne. No dobře, takže já si to uložím. Podívám se, kam to mám jít. Nakouknu ještě, co tam vlastně je. Ne. Ten zvuk se mi ale vůbec nelíbí. To je zase ten chlap? Your persistence surprises me. Holding on to your final breath, you claw your way along. You hold on to what was once your war, but now belongs to the children. Be glad of the knowledge that your death will bring their birth. Listen. Can you hear it? It's coming. Say your prayers. Lidi, co to je za cvoka tohleto? Thank you.
Slyšíte ho? Já ho slyším. Vypadá to, že je dost nakrknutý. Tohle je dobrá magořina teda. Nabíjej, nabíjej! Protocol. I bypass the lock. Go. Jo, go, ale kam? Utíkej. Pryč. Fuj. Ne, já jdu blbě. Já jsem si splet dveře, je to vůbec možný? Tamhle jsou, no jo, co se dá dělat? Co tady? Aha. Moment. Já vůbec nevím, kam mám jít. Ale i tak si myslím, počínám celkem dobře. Aha, to už tam skoro jsem. Tamhle něco je. Zlatý polovodič, no tak to samozřejmě sebereme, protože za to máme penízky. A tamhle je ten chlápek šílený. Jenomže já bych si to radši uložil. Je. Lidi, poraďte mi, mám jít za ním. No asi jo, že jo. A já to zkusím. Do prčic, je to normální člověk nebo není? Ne? Co byste dělali na mém místě? Stříleli?
Nechám ji žít, snad se mi to nevymstí. A už bych to opravdu hrozně rád někde nějakým způsobem uložil. Špatně se mi mluví a už bych... Jo, tamhle je místo na uložení, bezvadný. Tak doufám, že vás to bavilo i tentokrát, i když, jak říkám, mám trošku pomalejší reakce, než by to chtělo, tak snažil jsem se, aby to video pro vás bylo nějakým způsobem zajímavý, tak doufám, že se mi to povedlo. A s přáním pevného zdraví vám všechno dobrý nejenom ve hrách přeje Psychobolos. Těším se na příště, ahoj.